Teď po tom předchozím kvalifikačním cyklu to byla opravdu vlna nevole, která se spustila na reprezentační tým a bylo toho všude plno, v médiích, všude se to řešilo, omílalo, bylo několik rozhovorů, tiskovek k tomu, jak ty jsi ze své pozice a vnímal tu situaci okolo trenéra Jaroslava Šilhavýho, po jehož hlavě a odvolání se hodně volalo. Já jsem to začal vnímat hned vlastně po tom zápase v Albánii. To bylo jasný, že se něco takového asi strhne, asi logicky, protože jsme jeli do Albánie, kde teda bylo hodně těžký prostředí. Věděli jsme dopředu, do čeho jdem, že to bude hodně nepříjemný. Tak jsem to začal vnímat vlastně už po tom zápase a vnímal to i trenér, vnímali jsme to všichni. To tlaku bylo hodně, pak se to nějakým způsobem vyvíjelo. My jsme měli jako výhodu, že jsme se sebrali po zápase, vlastně den po zápase odjeli jsme do Plzně a připravovali jsme se na Fajery, bylo to docela rychlý, takže bylo ještě dobrý to, že to nebyl ten druhý zápas s Albánií, ale že jsme měli vlastně ještě možnost odehrát to utkání s těma Fajerama, který jsme teda vyhráli. Samozřejmě někdo řekne jenom 1-0, ale třeba v prvním poločase si myslím, že jsme mohli dát nějaký góly, to úplně nevyšlo, vyšlo z toho prostě vítězství 1-0, zaplať pánbu a večer upřímně dostali jsme jackpot v podobě výsledku Poláků, který remízovali nečekaně doma z Moldávii, což samozřejmě tu situaci trošku vylepšilo, ale to nic nemění na tom, že pak samozřejmě ten tlak byl a v podstatě to se trvává doteď. Musel jsi i ty sám do toho nějak vstupovat, řešit něco, dojednávat nějaké setkání, lobovat třeba za trenéra Jaroslava Šilhavýho a váš realizační tým, co všechno si v tom ty podnikal za kroky? Jo, to právě po tom srazu hned, jako moje pozice byla taková, že já jsem s naším vedením, tak za prvý jsem byl s Jardou Šilhavým na tom mimořádném výkonném výboru, kde jsme si něco řekli s celým vedením a pak vlastně celý ty jednání, které vedly až doteď, nějaký ty administrativní záležitosti, o kterých jsem mluvila takový, tak ty jsem vlastně řešil s vedením já, protože jednak i vedení, i já jsme chtěli z toho trenéra trošku vystrčit, aby co nejvíc myslel, protože už jsme byli vlastně potvrzení ve funkci, aby co nejvíc myslel na ten fotbal a na tu přípravu vlastně těch nejdůležitějších dvou zápasů, takže tyhle ty jednání s tím vedením a zase na druhou stranu i s trenérem jsem mezi byl já. Hodně se mluvilo o tom, že trenér Jaroslav Šilhavý působil hodně vyčerpaným, trošku rezignovaným dojmem, bylo to dost možná i pod návalem toho obrovského tlaku. Teď tady máme další reprezentační sraz a ty seš mu hodně blízko, můžeš to posoudit, už na tebe působí líp, má víc energie, chuť? Na mě působí v podstatě dobře, teď jsme spolu v kontaktu samozřejmě každý den i s asistentem, se všema trenérama, takže je odhodlaný stejně tak jako my a prostě jdeme do těch zápasů, jak řekl na tiskovce, že je plný energie. Vypadá určitě líp než po tom posledním rozhovoru proti Fajerům a věřím tomu, že to přenese na mančáf a že to zvládneme.